Ahoj lidi, tady je Filip, tady jsem já a teď natočím, jak si Filip zahraje Fortnite. Tak to přiblíž. Nahoru to dej. Přiblíž to. Co nejvíc. Tak. Počkejte. A dám si židu. Prostě. Za Michelangela, nebo jak se to jmenuje? Michelangelo. No, Michelangela. A teď právě přistává. To jsem já, kámo. Skáču bungee jumpingos. Jak má tu snajpu hned. To je AKčko. Jaha. S měřítkem. Jsem myslel, že je to snajpa. Ne. Kdyby měli nějakou tam rozumnou vánočku za rozumnou cenu, já jsem ji tam jenom kupovala tam. Já nevím, kam zítra nebo pojede všem, bo Zdal to trochu, ať to jde vidět celá obrazovka. Díky, jo. Ale oddál. No. Takhle. Už letím. Kámo, on má kopyta. A jo. Vidíš to? Jo. A vidíš, že má hnědý rukavice. Počkej, ale ty jsi kreslil Rafaela, ne Michelangela. Hnědý rukavice. Jaha. A dáme třeba 5 minut? Nebo dáme do konce. Jo, to bude trvat dlouho, já to tak neudržím. Počkejte.